Ahoj všichni, vítejte na mém kanále u třetího dílu spícího obraza Borussia Dortmund a manažera Joseho Mourinha, který se snaží Borussia Dortmund vrátit zpátky na vrchol jakožto spícího obra. Děkuju moc za reakce na první dva díly, jsem rád, že se vám série líbí a jsem rád, že v ní můžu nadále pokračovat. Samozřejmě pokud to taky, že se vám líbí každý díl, dejte mu prosím like, bylo by to úplně super. Pokud se díváte a nejste odběratel mého kanálu, dejte prosím odběr, je to pro vás úplná maličkost a pro mě to znamená opravdu hodně velkou podporu. Sledujte můj Instagram, připojte se na můj Discord kanál, kde můžete taky spolu komunikovat mezi sebou, můžete mi tam posílat i nějaké vaše výtvory, ať už z FCčka nebo tady z Football Lifeu. No a pokud byste chtěli zvolit i finanční formu podpory, budu moc rád za zakoupení permanentky a děkuju všem členům, kteří permanentku mají, kteří využívají těch výhod, které permanentka naskýtá. A teď jmenovitě děkuju všem těm, kteří mají permanentku do VIP lože nebo do Skyboxu. Přátelé, jdeme dál, čeká nás třetí díl, čeká nás dneska čistě Bundesligový díl. Čeká nás Union Berlin, čeká nás Freiburg a čeká nás Frankfurt. Čekám 9 bodů. Jdeme na to. Jak jsem zmiňoval, vidíte vlastně dole, hrajeme hnedka teďkon ve 2 hodiny budeme hrát s Union Berlin, potom máme odpolední zápas o 4 s Freiburgem, 4 dny na to a další 3 dny na to hrajeme ve 3 odpoledne doma opět zpátky s Frankfurtem. Tady máme ten program ještě vidět tady tím způsobem. Jinak zajímavé ještě sledovat ty statistiky těch týmů jako takový. Vidíte sami vpravo dole hnedka vedle mě, že Union Berlin je klubově 113. a v lize aktuálně 17. Nemusí chodit do tabulky a dívat se, kde na tom, jak ten tým na tom je, protože to vidím hnedka. Se tak Freiburg, který je aktuálně 8. vidíme jeho hodnocení a Frankfurt je momentálně 15. tomu se daří nejmíň. Když si potom sjedu na PAOK Thessaloniki, tak mi to teda neukazuje, jak jsme na tom v evropské lize společně, ale aspoň vidím, že to je 91. tým aktuálně v tom zúčtování a vím teda tím pádem zhruba, jak na tom je, vím, že bude úrovněvě třeba podobně na tom, jako právě Frankfurt, nebo třeba lepší než Stuttgart, tady je 122. To je prostě fantazie. Já jsem hlavně rád, že už se nám blíží konec dalšího měsíce, teda ještě tam máme ten PAOK, bohužel, že se dneska nesjedeme zprávu ze září, ale jsem rád, že nás čeká další zpráva, těším se na update informací z toho měsíce, jak se nám devedlo. Tak já na tu zprávu nemusím čekat, to je super, já se na ní můžu vypadat už teď v průběhu. Prostě je to také motivující, že prostě každý měsíc uděláte to shrnutí, podíváte se, jak se vám dařilo. Ale že bych se měl shrnout vlastně ty poslední dva zápasy. Není tady teda... Leverkusen ještě tady, jasně. Takže kdyby si vlastně chtěl shrnout třeba i celou sezonu aktuálně, na tom jsme. Ale já chci, pardon... Asi, no, že já bych chtěl... OK, tak dáme si tento měsíc prostě. Tento měsíc teda vidíte, že máme za sebou dvě výhry, s tím jsme nedostali branku, dali jsme 3 góly třema různýma hráčima, což je docela zajímavý. Jinak teda hrajeme stále hodně na držení míče, spíše na další přihrávky jsme agresivní a jsme hodně zatažení, teda to tak podle mě vypadá. Jinak góly zatím dáváme opravdu jako všude možně, nemáme nějakou úplně specifickou část zápasu, kdybychom je dávali. Nicméně to je strašně malý vzorek, já ještě počkám na další údaje, protože pak tady budeme mít potom i sezónní údaje, potom konkrétní a to mě potom bude zajímat, protože z toho můžeme potom vycházet. Tak, vítejte opět Dortmundu, krásný záběr zvenku na celý stadion na Signal Iduna Park, kam přijíždí Union Berlin, který má zase nějaký, víme tam úspěšný období, ale teď to trošku povadlo, blize se mu taky zatím moc nedaří. Já už teď vím jednu věc naprosto jistě, a to, že musíme opravdu rozšířit kádr. Ta základní sestava není úplně marná, není nejlepší, není ani nějak extra dobrá, ale není marná. Ale máme strašně málo hráčů, který tam můžeme poslat během zápasu, máme strašně málo hráčů, který můžeme nastupovat v jiných zápasech. Ve svým podstatě máme, dejme tomu, nějakých 14 hráčů, který můžou hrát. To je málo hrozně. Jdeme porazit Union Berlin, tady se stava, pořád je stejná hra, akorát Anton teda dneska v základu místo Schlotterbecka, potřebuji, aby se Schlotterbeck trošku odpočinul, je malinká rotace, ale je fajn vycházet z pár hráčů, ale chtělo by to, nevím, 15-16 hráčů, aby bylo schopen nastoupit v základu bez toho, aby až to dělal, aniž by nás to jakkoliv omezovalo, jestli schopen ani vyslovit.
No a teď Sabitzer se chopí balónu a vede nás do protiútoku. Tohle je dobrý balón! Šance! A je to 1-0! Je to 1-0, dámy a pánové! Dortmund vede, Maximilian Bayer přidává třetí gol v sezóně. Tak tohle byla rychlá akce. Rychlý gol. A Bayer nás posílá do vedení. To je ideální. Míváme problémy s tím, že hodně musíme na ty týmy tlačit a nedaří se nám tam dostat. Teď by ty týmy, nebo teď by Union Berlin mohl být trošku otevřenější defenzivu. Pokud to udržíme. Tady ta nahrávka byla výborná, hlavně Bayer to zvládl tam. Hlavně obránce Berlína zbytečně ukázal offside, což ho v ten moment zpomalilo. A tím pádem... Teď, koukněte. Teď zvedne ruku. Takže zpomalí, toho využije Bayer. A prosadí se. Skvělá práce. Sabitzer dobře prochází po straně a potáhne ten balon ještě kousek dál. Posílá centr do vápna, ale tam to nikoho nenajde. Ale přitom to jsou balony jako do dobrých prostorů tohleto. Ale bohužel tam nikdo z našich není ve správnou chvíli. Teď to bude střela z dálky! Výborný balon. Tam je náběh ze zádu. Ne. Tam se hráči nedomluvili. No jak seš tak pomalej, kámo. Může být takhle pomalej. Ale výborně, kamera, kde je, nevidím, šance, 2-0, nazdar, tak tohle bylo fantasticky opět, a je to Malen, který přidává druhou branku, tady ten souboj jsme nevypustili, což bylo podstatný, ten vedl ke ztrátě, okamžitá přidávka na Malena, to byla neskutečný přelet, to byl asi Brandt, a Malen nechal jednokravně, pojďme se podívat, tak to nebyl Brandt, to byl Emre Can, který okamžitě to kopal na Malena a ten už si poradil. Krásně dolů, kde to má brankář mnohem náročnější. No a je to 2-0, fantastický zápas. Zatím náš nejlepší vstup do utkání zatím za celou sezónu. Zatím začínám trošku zžívat, což teď jsem absolutně nepotvrdil. Ale tohle je skvělé. Můžeme hrát více v klidu. A s tím, jakou máme zatím v lize, nebo celkově defenzivu, že nedostáváme gol, dostali jsme vlastně gol akorát od Hoffenheimu, jeden jediný. Tak nám to dává dobrou naději a tady další šance! Ta nakonec nebyla zakončená střelou, ale okamžitě, podívejte se, okamžitě získáváme míč zpátky. A můžeme opět špacírovat dopředu, tady je opět Sabitzer. Tak teď by to chtělo lepší centr. Dobrý! Nůžky! Tak tohle byla další obrovská šance Dortmundu. Dobrý centr. Škoda. Teď to chce rovnou poslat balonku předu, což se děje. Bayer. No, špatná přidávka, nakonec to nějakým zázrakem zůstalo na našich kopačkách. No, zázraky skončily. Ale byl tam asi nějaký faul, či co? Nevím, tady. Ok, tady nějaké následné dohrání, které rozhodčí naštěstí pro nás potrestali. Pascal Gross tady zahraje standardku, zkusíme to. Oj. Teď ale šance Unionu! A skvělý zákrok Koupla už v nastaveném čase. Z ničeho nic se Union Berlin dostal do první šance v zápase, stejně jako Hoffenheim to bylo vlastně. Z ničeho nic. A Kubl vytáhl fenomenální zákrok. Velká radost našeho brankaře, není se co divit. Ještě z toho bude ale rohový kop, je potřeba zůstat obezřetný a ještě obránit tento roh. Který by měl být zakončený první poločas. No to jsme dobránili. Union Berlin si žádá 2-1, závěr poločasu nezvládáme, dostáváme gol do šaten, úplně zbytečně. Bohužel tohle je zbytečná branka, Union Berlin vlastně celý poločas neodehrál vůbec nic. A na jednom nastavení jedna šance z toho roh a je to 2-1. A Koubl skvělý zákrok najednou k ničemu. Pojďme se na to pojat, kde se udělala chyba. Já jsem měl asi možná připnutý na špatného hráče, který nebyl v tom souboji nejspíš.
Dobrý výskok. A Kubl byl blízko, Hergot, jakože... No, tak bohužel poločas skončí tím, že ta idylka je narušená a v druhém poločase budeme tedy bránit jednobrankové vedení pouze. Pozor, Union Berlin v náběhu v našem pokutovém území. Koublu, výborný zákrok. Ty vole, Koublu už nás podruhý podržel dneska. A teď možná break. Možná. A ta nahrávka byla zpomalená. Do strany. Ne, ty vole, nedostaneme se tam. Dochází nám síly, strašně mi přijde. Buď to hrajeme náročně s tou fotbalu až příliš. Oh, teď ale chyba. Zaber. Získej to. Ty vole. A nebo nevím, ale prostě strašně nám dochází síly a Union Berlin začíná šlapat do pedálu a srovnává ten zápas. Zatím herně, výsledkově ještě ne, ale už to měl velmi blízko. Teď bychom se snad mohli na chvilku odpočinout jenom vepředu. Pojďte se na to, jak snad o ten balon přijdeme zase. Teď jsme ho vybojovali, ale... Strašně to ubevané, teď je tam dobrý náběh, střela! Ty vole. Tak co teď? Co teď? Oh, tohle bylo docela sporné! A není to hlavní gól, ty vole! No hlavně, pojďte se, Bayer je úplně mrtvý. Tak jde asi do hry. Ah, ty vado. Bayer opravdu nevydrží celý zápas, to je obrovský problém. Aby byl 70. minutě úplně vykysaný, to nelze. Ale zatím je to náš nejlepší forward jednoznačně. Tam musí být Kubl. Výborně a rychle rozehrává, dokud je to trošku rozhozenější v Unionu. Dobře, dokázali jsme se rychle dostat kupředu, to je podstatné. Sabic do toho má taky plný kecky. Ten taky musí ze hry. No, pojďte se na to, samý červený prostě. Nemám tam nikoho poslat reálně příliš. Žádný Mečů teda. Pro Sabicera standing ovation, protože Sabicera hrál opět výborně. Ale síly nejsou. A hráči Unionu jsou na tom fyzicky lépe. Já ale nevím, jestli to je tím programem. Nemyslím si úplně, nebyli ty hráči nějak unavení před zápasem. Bylo to tím stylem hry, který hráme. Jednoznačně. Teď se nám tam podařilo to dobře vykoumat. A tohle faul! Jasný faul, rozhodčí nic. No a je z toho break. Zvládáme to, Kubl je tam, výborně. A teď tam dojel sklu, žlutá karta, první sezóně. Ty vole, mrtvoli všichni. Tady jsem dojel ten souboj, bohužel Gira si pokračoval v tom skluzu dál. Což už jsem nedokázal ovlivnit. Takže první žlutá karta v sezóně. Nedá nic dělat. Teď je důležité hlavně to ubránit. Přesně tyhle nervy jsem nechtěl prožívat, chtěl jsem to v klidu, 2-0 to bylo, no, netrefím toho hráče, Ty vole, Kubl, fantasticky, prý s tím míčem, ne na roh, já dám odkopnout a on ještě dělá pojím navíc. Ty vado, jakože Kubl tři zákroky, který nás zachránil, tenhle byl mega. A je tu znovu roh, z jednoho jsme dneska inkasovali, tak teď je tu druhý. Ale to vyrazí Kubl, ale pouze k exekutorovi. Další centr. Ne, to byl malý vlastňák! Kubl musel vychytat vlastního spoluhráče a vítězíme 2-1, ty vole! Tak tohle byl teda zápas dvou poločasů. První poločas do 45. plus jedné minuty, výborný, 2-0, skvělý výkon. A pak najednou branka do šatny a pak jsme odešli fyzicky totálně. No a naši vítězství teda za 3 body. První, Bundesliga vlastně, nás posouvá na 7. místo za Bayern, který vlastně prohrál s Wolfsburgem, trošku překvapivě. Takže posun na 7. místo už je zajímavější samozřejmě. S tím
tím teda, že ligu vede Gladbach, který ještě neprohrál, nestratil ani bod, dal 10 gólů, 2 inkasoval. To je jakože pěkný výsledek. Lipsko druhé, které má stejný účet, 4 góly střelilo a ještě ani jednou neinkasovalo. Pak je tam tady Wolfsburg, Leverkusen, Freiburg, Mnichov a pak my. Jinak Union Berlin, tady jsme právě hráli na sestup, takže ten výkon, no. Další kapitola. O našem startu, není to špatný start, ale měli bychom mířit výše. Pojďme vyhrát nějaké další zápasy, to je jasné. Mourinho to chápe. My teď budeme hrát teda s Freiburgem a Freiburg je pátý. S tím teda, že má 2 vítězství, 1 porážku, 5 gólů, 2 inkasované. Takže v případě vítězství nad Freiburgem bychom se určitě posunuli výše. Já se to podívám. Pojďme se na Freiburg. Teď samozřejmě naše základní sestava je jako mnohem lepší než základní sestava Freiburgu. Ale se na stěhačku. Tak bych řekl, že pokud není vyrovnaná, tak minimálně freiburská střílečka lepší, protože opravdu na té střílečce nemáme nic. Máme tady Antona 80, OK, Kuta 80 a Adeyemiho 81, ale jinak je tady samých 68, 73, 67, 69. Když si pám na Freiburg, tak ten má všechno nad 70, skoro k 80, dokonce Grifo 82, ten ani nehraje, skoro nejlepší hráč. Takže opravdu musíme něco dělat s tou střílečkou. To je jako brutál. To je brutál, to je fakt strašně špatný. Já tam reálně nemáme nikoho pořádně poslat, jo. Vidíte přitom sami, že ty hráči nejsou extra unavený. Třeba Malen je unavenější než Bayer, ale reálně během toho zápasu prostě Bayer totálně odejde a Malen vydrží mnohem víc. No do řečí, jdeme do dalšího kola a tenhle ten zápas bude pro ten úvod sezóny strašně důležitý. Protože jelikož tohle je přímý souboj o umístění. A Freiburg nezačal vůbec špatně sezónu. My vlastně taky ne, bez porážky, ale máme své zádrhely. Proto jsem jí dával ten cíl, že jako nemůžeme momentálně utočit na titul. Tady je to fakt o tom utočit na Ligu mistrů třeba. Ale probrat Borussii do té špičkové formy, to nebude jen tak úplně nejjednodušší, bude to trvat, musíme si uvědomit, že nám spící obra za tým, který je momentálně v nějakém útlumu a na tom, v tom útlumu je z nějakého důvodu. No a Freiburg ukazuje, proč má dobrou formu, obrovská šance! Naštěstí střela mimo hned úvodu zápasu, Kobel tam byl, jsem tam s nějakým stoperem skluzoval. Tady propad, ten skluz byl teda na hraně, naštěstí ta střela letěla mimo. Se dalo uvažovat asi o penaltě, protože tam byl ten zákrok hodně hraniční. Takže úvod patří Freiburgu. Teď je čas, abychom vystřelili růžky i my, centr do vápna, tohle bude rána z první z dálky. Stečovaná, nebezpečná od Sabicera. Proč ne? Proč to nevyzkoušet a teď se mohla držet kamkoliv? Zase gol z rohu. Ale prostě nejde mi hlavičkování. Já vlastně hlavičku X-kem, což je prostě klasický hlavičkování ve FIFA obraný a tady ten hráč nevyskočí, nic neudělá. Takže úplně zbytečný gol, jenom díky tomu, že prostě mačkám jiný tlačítko, než jsem zvyklý mačkat něco jiného. Vidíte sami, že ten stoper neudělal nic. A je to úplně zbytečný gol, který bez nemusel padnout. I jsme dobře bránili, byli všichni dobře bránili, dal jsem man-to-man obranu, každý měl svýho hráče. Ale prostě se nevyskočil. Ať se Koubel snažil, jak to šlo, krásně se proletěl, tak to nestačilo a v Freiburg vede 1-0. Rozjíždíme teda útočné snažení ve snaze vyrovnat, ale nejsme schopni opět nějakým způsobem překonat tu defenzivní hradbu. Branka je problém, protože tím pánem Freiburg, tyma pomale, zabezpečil defenzivu dobře a nepouští nás tam vůbec. Začíná dát čisté na rychlé breaky, což nám absolutně nevyhovuje. Už tak jsme měli problémy dostávat se přes ty obrany týmů. Trošku prostoru, ale komu přihrát, no.
Tak nakonec zblokovaný center. No, tam to bylo jednoznačně faul, ale pokračujeme asi díky výhodě. Zase prostě propustí ten balón. Proč ho propouštíš ten balón? Já počítám s tím, že on si ho vezme k noze a otočí se a on ten balón propustí, běží dál, ale tak ničemu tady v tu situaci. A zatím asi nejhorší první poločas naší strany. No a málem tu byla další branka, Kobl musel vytáhnout výborný zákrok. Zatím jako hrdina úvodu sezóny. No ty tady Gross rozjíždí útočný náběh, ale prostě nikoho tam pořádně nemá, tam jsou daleko, daleko dva útočníci. Takže extrémně daleko. No. A konec poločasu, tak tohle byla hrůza. No je čas se pokusit srovnat, obrovská šance, naše první střela v zápase konečně. Já jsem teda spustil pressing, nejspíš, pravděpodobně. A byla z toho hned úvodu druhého počasu nebezpečná akce, ale fenomenální zákrok brankaře. Možná vlastně druhá střela v zápase, byl to teda další roh, který mi teda zatím tady taky brutálně nejdou. Ani obrané, ani útočné. Vlastně ani jedně se mi to nefunguje. Ale ještě udržíme balon. A docela chytře to rozhrajeme. Tady je Sabitzer. Ale komu no? Otázka komu, Sabitzer se tady otáčí, že nemá s kým, je tady úplně sám. Takže tahá. Centruje, tohle je dobré! Hlavička! Uf. Tohle bylo dobré, dobře sehrané. Nakonec Sabitzer, ale teda musel to urvat sám. No a zkusíme teda asi rovna krátko, protože tohleto ne. Short corner tactics. Touchline. Ano, teď mi zbíhá hráč. Takže mu přehráme na krátko. Výpomoc. A centr. Dobře! Ty vole, on skočí hráč, který je v méně výhodné pozici a ten druhý už neudělá absolutně nic. Že je jako strašně špatně. Nevadí, jedeme dál, bušíme. Bušíme. Jak jsme dobušili, no. O, ale chyba v rozehrávce. Střela z dálky, gól! 1-1! Dortmund vyrovnává! Je to opět Bayer! Ten tlak vyšel. Kdo je nejunavenější? Asi Benzebain je nejunavenější. Můžeme se poslat Kuta, asi budeme muset. Je to tak. Tady byla chyba, freiburgský hráči se natrefili a Bears hranice velkého pokutového území vyrovnává na 1-1. Krásně trefené, tyči. Nechytatelné. Ty vole, pojďte se, co ty šulení udělali, úplně zbytečný rok, Bayer už zase nemůže prostě. Úplně zbytečný rok, který prostě nemusel být, získáme balón a pak o něj přijdeme prostě. To byl asi taky rok nakrátko možná. Pojďme pokrýt. Nakonec není. A teď je to dobře hlavička, teď se to povedlo. Dokonce, ne, zase se srazili naši hráči spolu. Ty vole. OK. Tady je prostě srážka, střela z dálky, jakože to bylo dobrý řešení od Freiburgu. No, to nemělo daleko od tyče. Teď Adeyemi, který je nově v zápase a vyboval rohový kov v 82. minutě. Bayer už to měl plný kecky, tak jsem tam poslal Adeyemiho. Je z toho teda vybojovaný roh. Ale teda zkusím zase Reynou zahrát. Lépe. No! Ježiši Kriste! To byla šance! Asi to nemělo být na střelu z prvního, asi to mělo chytnout, že já jsem se bál, že se odrazí prostě. Tohle byl nejlepší rok zatím. I vole. Jinak presujeme. Freiburg mi přijde, že zdržuje, že mu stačí remíza, že je s tím spokojený.
Takže my presujeme stále. Docela to funguje. I když teď to teda vůbec nepotvrdilo. Ale když nakonec získáváme. Něco rozhodčí píská, nikdo neví co. Jaký faul, který se ani nestal, nevím. Nadržuješ, kámo. A... je potřeba tady ten balon uhrát. Že se víceméně se nepodařilo vlastně. Až teď konečně míč pod naší kontrolou. Teď dlouhý balon, ale měl být trošku dál ještě, to šlo strašně krátce, to měl úplně za obranu. Ty vole, já je netrefuju ty hráče prostě absolutně, my strašně soubu prohrajeme tím, že já se do toho hráče nějaký záhadným způsobem jako netrefím. Což mě jako fascinuje. Nastavuje se 5 minut, líbí se mi. Strašně se mi líbí ta dílka toho nastavení, že to není prostě 2 nebo 3 minuty. Ve FIFA neznám víc. Nikdy 4. To už je po několikáté. Poprvé to bylo 6 minut, teď 5. To nastavení opravdu ještě má jako nějaký impact na ten zápas. Tohle je ale docela slušné. Tohle je velmi slušné. Tam je nic. Tam máme docela dost hráčů. Ještě. No, co děláš? Ježíši Kriste! Obrovská šance na rozhodnutí v zápase a míč, který letěl těsně vedle. Je to tady remíza 1-1, asi zasloužená. Oba týmy si připravili svoje. V první poločase byl Freiburg jasně lepší. Ve druhém poločase jsme tu hru srovnali. Takže asi zasloužená remíza. Nakonec jsme měli víc střel. 7-5, 4-2 na branku. Ale ty šance Freiburgu byly taky obrovský. Že v tabulce padáme na 9. místo ze 6 body. Gladbach stále neporažen. Lipsko padá, protože Lipsko remizovalo a vlastně na tom stejně jako Leverkusen 10 body. Jinak my jsme tady momentálně 9. po 4 zápasech. A ty nás čeká Frankfurt, který je těsně před námi 8. Takže čekám vyrovnaný zápas. No, vítám vás opět, signál jdu na parku, Dortmundu. Musím říct, že teď už ta únava je znát, hrajeme vlastně po 3 dnech, to znamená v jednom týdnu hrajeme 3. zápas. A na některých hráčích už ta únava byla znatelná a dokonce tak, že jsem opravdu už musel vystřelat, že už nebylo jako zbytí. Dokonce Koubl je dost unavený, ale toho nechám určitě dneska chytat. Ale musel jsem dělat změny, a to dokonce několik. A některý hráči, kteří by zasloužili 3, tak nemají za sebe náhradu. Že hrajou, ale máme úvod sezóny, pár zápasů za sebou, nějakých 6 zápasů a některý hráči už jako jim dochází síla. Takže už vím teď, že v sestupném době musíme posílit, ale nevím za co, no, za ty 4 miliony asi úplně ne. Budeme muset nějak přetrpět tu první sezonu, jak to vždycky ve speciálním oboru bývá a doufat, že vyděláme na druhou. První útočné snažení. Které skončilo málem Bejarovou úspěšnou hlavičkou, ale Bejar ten balón nedoskočil, to už se mi stalo po několikáté. Že hráč nevyskočí na ten balón, tohle zvládneme. Nicméně bude to další velmi těžký souboj. Tady teďkon... dobrá akce, která málem skončila nebezpečným zakončením ještě. Škoda. Jdeme kupředu. A tohle vypadá docela zajímavě. Bayer. Foul! Vždyť to byl jasný foul! Jakože... to byl normální úder do obličeje. To měla být totálně jednoznačná penalta. Ani se nemusíme bavit. Takže absolutně se nemusíme bavit o tom, že to měla být penalta. Centrová pana Bayer! A Bayer to potrestal nejlepším možným způsobem! Dává gól na 1. Co je? Rozhodčí to vyhodnotil jako faul? Co dělá prdel, ne? Tak nejdřív nepíchne penaltu, takovouhle, a pak tohle to vyhodnotí jako faul, to že hráč vystřelí? Ty krávo! No tak sudí to má dneska asi, má asi vyděláno, protože jinak nevím teda, jak by na tady to přišel. No takhle blbost, co tady teď odpískal, no nic no. Tak potřeba zareagovat opět střelením branky, no.
ale faul není evidentně vůbec nic, jenom to, co uděláme my. Byla prostě střela, já jsem neudělal nic, jsem prostě vystřelil. Ty kokos, že... Jakože šetřete moje duševní zdraví trošičku taky. Nic no, jdeme znovu do útoku, ale už se trošku chytám. Vystřel, vyser se na to. Vytažený balón, ještě jeden. Neskutečný tlak Dortmundu. Tahle přidávka prošla a je to gol! A tenhle už platí! A dělej si, co chceš! A dělej si, co chceš, bráško! Gira si dává svůj první gol, podle mě vedeme 1-0 a zaslouženě, protože fauly se proti nám nepískají, góly se nám neuznávají kvůli faulům, který se nestaly. Ale tady už se rozhodčí nenašel nic. Gilasi si políbil offside. A otevírá skóre. Zaslouženě vedeme proti Frankfurtu 1-0. Děkuju pěkně. Je to tam. A dobré je, že rundu pokračujeme. Podařilo se nám získat. Taký hovno zase. No, máme za sebou první poločas, vedeme 1-0, je to teda opět dramatické. Spousta kontroverzních okamžiků, podstatná, ale jsme dali gol, že jsme to nakonec zvládli a vedeme 1-0. No, Pascal Gros se žene kupředu. Takže opravdu se žene kupředu. Posílá míč na Tajera, který zůstal trošku zbytečně stát, ale... Takže to doplňujeme dalšími hráči. Znovu do strany. Tohle musí být balon do vápna, taky že je! A Bayer to znovu podskočil, to už je neustane, kolikrát Bayer podskočí ten míč. Teď obrovská chyba. Trošku zmatky v defenzivě Frankfurtu. Ale teď i naše obrovitánská minula, pozor! Pozor! Tohle musíte zastavit! Skvělý defenzivní zákrok, rozhodčí píská? A co pískáš? Hráč jenom uklidňuje, no jakože nejsem si vědomý toho, že bychom něco udali špatně. Jakože OK, ale nebyl, dobře, byl to faul, ale rozhodně to nebyl zákon na kartu, což je jako fajn. My si to pohlídali, protože to by jinak smrtilo červenou kartou. Po zmaření gólové příležitosti. Bensebaj má rychlost, nahrává Bayerovi, ten to asi nestihne. Několikrát se pokusili o frankfurtští přihrát Ebimbemu a nakonec na pošestí to tam dokázali dostat. Ebimbe nás dělá dobrý den v defenzivě, pojďte se na to, co Ebimbe předvádí. Naštěstí střela vedle. No a Bayer už to má plný kecky, o to tam máme Malena. Já celkově jdu prostřídat. Třeba toho tam postat asi teď víc, protože opravdu některý hráči to musí mít plný kecky. Už to provedeme. Bensebaj toho má dost, ale koho tam chcete poslat prostě? Nežno, tam musíme poslat prostě Kabara, no. Sabitzer toho má dost. I Gross toho má dost. Je prostě Brand a Meča, no. Hodně oslabení týmu. A nedá se cítit, protože to musíme otočit, musíme prostě, protože ty síly prostě nejsou. No a hned první slabý okamžik Kabara, který nedokázal posílat balon dál a faul prostě za cenu žluté karty, ale nedá se nic dělat, já jsem to prostě musel utnout, protože Američan má žlutou, to je jasný. Já jsem to prostě musel utnout, protože tam se to zase rozvidělo až moc libně. Radši riskovat standardku, než prostě, aby tady Dina takhle mazal kupředu, takže to prostě Američan vypnul. A máme po trablech. Kabar se teda neúplně dobře uvedl hnedka v úvodu. Standardka, kterou Koubl neskutečně vychytal. A můžeme toho využít teď do breaku. Brandt. Ten je čerstý, posílá na Malena. Teď musí přijít přihrávka. Opět strašný zpracování, jakože opět strašný zpracování Gerasiho. Ale vyhraný hlavičkový souboj ve středu pole. Udržený míč, Brandt.
Brant opět v náběhu. Vystřelí z dálky a dá gól! Yes! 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 Brant dává druhý gól a prakticky rozhoduje. Tohle střídání nám vyšlo na výbornou. 2-0. Dobře. Nevím, jestli to nebylo třeba nějak strčování, to byla taková zvláštní trajektory, nebo zvláštní reakce brankaře. Brant to tam prostě poslal. Ne, Brant tím, jak šel do protipohybu, tak gólman potřeba změnit směr a to se mu nepovedlo. Tady to bude asi vidět ještě lépe. Brant udělá ten krok, což vám jakoby dává střelu doprava, ale Trap to nečekal, že to Brant dokáže stočit na druhou stranu. Nedokázal se s ním otočit a Brant nás posílá do dvoubrankové vedení. A je to dobře, že se nám to povedlo, protože Frankfurt dává neuznaný gól. Kvůli offsideu, ty vole. Takže je to 1-1 na neuznané branky. To bylo blbý, protože dejme tomu zastavení 20 minut dokonce, ještě spoustu času na to dá druhý gól, ale jakože offside teda milimetrový. Jakože milimetrový, tady máme teda z prdele kliku. To bylo jako hodně hraniční, no. Dobrý balon na Branta, Brant. Brant to táhne do vápna, celá logicky, přidávka, střela stečovaná, těsně vedle. Gerasi to má taky plný kecky, jak tam dáme Adeyemiho, ale pěkná akce. Bude z toho teda ještě rohový kop, který teda zatím je spíš naší slabinou než silnou stránkou. Vidíme, jestli nám to podaří stočit. Podařilo se, hlavička, nepřijde. Ale přijde ještě možná tlak. Ano. Rilson udržel balon. Udělal to fantasticky. Meča centra do vápna. Tohle bude střela. Ještě jedna. Hotovo, 3-0. Yes. Náš nejlepší zápas doposud. A je to Malen, který přidává další pojistku jednomu z nejlepších brankářů soutěže. Je to 3 branky. Je to velmi radostné. Tohle bude znamenat velký posun v tabulce tady ten zápas. Skvělý výkon, skvělý výkon. Ještě jednou, dobrá patička, výborný centr do vápna. Celá, která nevyšla, ale odrazila se příhodně a chladnokrevné zakončení. Tady Trap nemá šanci tady s tím cokoliv dělat. Meča, který přišel do zápasu čerstvě. Výborně. Výborně. No a je tady ještě jedna šance. Ještě jedna šance, Malen. A skvělý Trap. Ještě Malen a málem to byl vlastní gól. Tak teď Trap zachránil Freiburg od pohromy. To byla krásná akce, výborná přímá přihrávka. Malen zabil za defenzivu, ale Trapu fantastický zákrok. Pak ještě napál balon a Trap. No, tak to nebylo ani zdaleka málem vlastní gól. Trap to udělal naprosto luxusně. Jakože... absolutně nebylo o čem. Rozhrajeme to nakrátko, nemá smysl. To nikam hnát. Ježíš, to bylo kam přihrávka, já jsem to nahrál na vápno. Ale to teda mělo do vápna hodně daleko, nicméně Freiburg, teda Freiburg. Frankfurt, pardon. Už ví, že tady je debojováno. A to takže dávno. Spíš by se měli snažit ještě nedostat další branky, což se jim úplně nedaří. My jdeme do další akce. Tady je Kabar. Teď to vyzkouší sám! Šajtlička, která těsně minula Trapovou branku. Tak mladíčký fotbalista si hodně důvěřoval. No, tak to bylo těsné. Velká šance. Teď ale chyba, gólmana Trapa! Je to zase vedle! Je! Jsem to klikl. Tak tohle byla obrovská šance přelobovat gólmana. Tady chyba. A jenom těsně to minulo branku. Jakože Frankfurt tady měl strašnou nakládačku. 6 minut nastavení, které pokračují v naší režii. Tak už ne.
ale jednoznačně tohle to byl náš nejlepší zápas. Jeden gól nám teda nebyl uznaný. Stejně tak ale jako Frankfurtu, který teď konečně měl jednu šanci na skorigování výsledku, který by už nevypadal tak mizerně, ale ani tentokrát to nevyjde. Tentokrát stála v cestě náš brankář. Kobel předvádí výborné výkony. No, ale tohle se nám nemůže stávat. Bude z toho ještě roh, tak opatrně, ať z toho ještě nebude něco zlého. Hrajeme man to man. Třeba to ubránit. Což se daří, teď už jsem dal správný tlačítko. A tohle bude asi faul. Rozhodčí ponechává výhodu. Tohle už bude v pohodě. Nákop a je to konec! Je tu konec! Vítězíme nad Frankfurtem 3-0. A tohle by nás bylo v tabulce uklidnit. Teď nás čeká Evropa, takže bude fajn se odprosit od ligy a uklidnit ten výkon, ty výsledky. Za mě náš nejlepší zápas, vidíte, jsme na střel 1-4 na branku 3-2. Takže to šlo do brány, to šlo opravdu do brány. Byli jsme v zápase lepší, tady není o čem. No a pro tabulku to znamená posun na 7. místo, druhé vítězství 9 bodů. Jsme tady za Stuttgartem, ale ty rozdíly tam jsou minimální. Jeden bod na Stuttgart, jeden bod na Bayern Mnichov, dva body na Lipsko a Wolfsburg. No, 4 body na Leverkusen, Gladbachem, ty jsou trošku odskočení, jakože Gladbach je neskutečný bomby. 14 gólů. 3 inkasovaný. 4 výhra, 1 remíza. To je jako velká paráda. Jinak Leverkusen má taky zatím jednu remízu, a to s námi. Znamená to tady, že 7. místo, s tím už jsem relativně v pohodě. Po tom úvodu, který jsme měli, a zatím jsme, přátelé, neporažení, to je prostě, ještě nás jinou nedokázal porazit. Takže to bude pro dnešní díl už úplně všechno, všichni díle nás čeká, když se na to podívám na program, tak nás čeká doma zápas s Paokem o první místo v tabulce Evropské ligy, čeká nás venkovní zápas ve Stuttgartu, a pak nás čeká pohárový zápas v Kolíně, takže opět trojice různých soutěží. Takže se na to připravme, pokud se vám dnešní díl líbil, nepomeňte mu ho olajkovat, taky odeběrejte můj kanál, pokud to neděláte. Pokud máte cokoliv, pište mi do komentářů, dát budu za vaši zpětnou vazbu a případnou pomoc. Kupujte permanentky, pokud byste chtěli vidět videa dřív a čerpat další výhody mého kanálu. A hlavně se mějte výborně a já se na vás budu těšit u dalšího dílu jakékoliv z mých kariér, nebo konkrétně tady ve Spícím Oborovi za Borussia Dortmund a Joseho Mourinha. Přátelé, díky moc, mějte se krásně, hezký den, ahoj.